Litoměřice se musí s nástupem léta připravit na nápor omezení, která budou provázet četné a rozsáhlé rekonstrukce v oblasti frekventovaných komunikací. Již hojně diskutovaná proměna Dlouhé ulice totiž začne náročnou a komplexní rekonstrukcí kanalizace a vodovodu a nebude v tomto ohledu sama. Realizátor staveb Severočeská vodárenská společnost vysvětluje, proč a v jakém rozsahu je potřeba kanalizační síť ve městě rekonstruovat. V ulicích Dlouhá a Mostecká ta rekonstrukce by měla začít během prázdnin. V nejbližších dnech by měl být určen termín předání staveniště a zahájení prací. Takže tam ještě nelze říct přesné datum, ale jak jsem říkal, na počátku prázdnin by ty akce se měly zahájit. Tady se jedná o výměnu rekonstrukci kanalizace a vodovodu v délce zhruba půl kilometru, jak u kanalizace, tak u vodovodu. Vodovod je z roku 1935 a kanalizace z roku 1909, takže jsou to opět jedny z nejstarších úseků, které je potřeba z technologických důvodů, z důvodu jejich opotřebení, stáří, poruchovosti v plné délce rekonstruovat. Ty vodovodní kanalizační řady se nacházejí zejména pod chodníky, není to tedy 100%, ale je to zejména pod chodníky. A co se týče těch hloubek, tak se opět dostáváme do hloubek, řekněme, pod 2-3 a více metrů. Jak bylo řečeno v úvodu, stovky metrů kanalizace v ulici Dlouhá a okolí nejsou jedinou rekonstrukcí tohoto typu, která v příštích měsících v Litoměřicích proběhne. Kromě chystané rekonstrukce Dlouhé ulice nás bohužel čekají zásadní rekonstrukce, co se týká křižovatek. Jedna z nich je vlastně Švermova Michalovická a druhá je poté Mrázova Stránského, které v podstatě zásadně ovlivní dopravu ve městě na poměrně dlouhou dobu. My se snažíme samozřejmě veškeré ty dopady, které jsou, mírnit tak, jak můžeme, takže se nám podařilo zajistit vlastně náhradní parkování před areálem Nových Mrazíren, parkoviště, kde je zhruba 60-70 parkovacích míst. Bohužel nikde jinde žádná parkovací místa nejsou a budeme dělat všechno pro to, aby jsme co nejvíce informovali občany o těch omezeních, která jsou, a bohužel to musíme nějakou dobu vydržet. Také v ulicích Švermova, Dobrovského a Stránského se budou rekonstruovat řady staré mnoho desítek let. Kopat se bude do hloubky až 8 metrů. Vodovody ty pocházejí z přelomu 60. 70. let, ale kanalizační potrubí, ta jsou starší než 100 let, byla vystavěna v 10. a 30. letech 20. století, takže tam je zřejmá ta jejich míra opotřebení a nutnost těch rekonstrukcí. Všechny ty rekonstrukce nějakým způsobem na sebe budou navazovat, měly by začínat v měsíci červnu a jsou rozvrženy do konce měsíce října. Celkem na těch akcích v ulicích Švermova, Dobrovského, Stránského bude vyměněno zhruba půl kilometru vodovodu a půl kilometru kanalizací. Lidé by neměli během rekonstrukce trpět většími odstávkami vody, krátkodobé nastanou pouze při výměně přípojek. Největší potíže tady čekají při pohybu městem řidiče. První práce začnou už 3. června v lokalitě ulice Švermova. Největším problémem bude v první fázi rekonstrukce neprůjezdnost směrem na Nový most generála Chábery. Kvůli hloubce výkopů není možné použít jednoproudý provoz s pomocí semaforů. Celá ta stavba projde 4 etapami, kdy ta nejzásadnější omezení budou zhruba do začátku srpna, poté by již alespoň jedním směrem měl být přístup i na Nový most skrze ulici Kubelíkova, takže tam už snad ty dopady budou o něco mírnější. Rozsáhlá a složitá rekonstrukce si po celou dobu vyžádá velké množství aktuálních informací. Lidem se proto doporučuje sledovat informační kanály města. Vzhledem k tomu, že to je jedna z nejrozsáhlejších staveb v poslední době, tak to budeme chtít informovat obyvatele města co nejvíce, tak bych je poprosila, aby sledovali informační kanály města, primárně webové stránky, kde v dopravní sekci naleznou i interaktivní mapu s vyznačením jednotlivých míst, jaká je aktuální situace, od kdy zhruba je ta daná uzavírka se předpokládá. Můžeme nabídnout i možnost prostřednictvím facebookových stránek města,
Nicméně nelze odpovídat na všechny dotazy okamžitě, protože ty dotazy budou velmi specifický, respektive zajištění odpovědi na ně. To my budeme v kontaktu s tiskovým mluvčím z SVSky a vždycky po určitých časových úsecích se budeme snažit zodpovědět i dotazy, které obyvatele města na nás budou vznášet v této souvislosti.